Ahoj, já jsem Daniel Bareš, v Red Academy vyučuju akreditovaný kurz fitness trenéra a teď se podíváme, co se naši budoucí trenéři zatím naučili. Tak, Honzo, co cvičíme? Momentálně cvičím šikmý sval břišní. Výborně. Nespěkej, hezky tahem. Tak, Kačko, co cvičíme? Nespěcháme, pomalu, pomalu. Výborně. Co cvičíme? Co cvičíme o tohoto? První tricák, už je to asi 12 opakování, takže nestačí. Rozťo, co cvičíme? A? Tak, co cvičíme, Martine? Střední část zad, Více? bezlopatkové svaly. To je tu.